20 katastrof zachycených na kameru. Pojďme se na ně společně podívat. Jod, čerpací stanice ve Volgogradu, která vyletěla do povětří. Přes řidiče kamionu v Rusku, který si myslel, že dokáže porazit rozjetý vlak, až po sesuv půdy v Indii, který zničil celý městský blok, a silo v Dánsku, které se při řízené demolici zřítilo špatným směrem. Zde je 20 katastrofických selhání zachycených kamerou. Vesnice Ani je malá obec v indickém státě Himáčal Pradéš. 24. srpna 2023 mohli místní obyvatelé jen s hrůzou sledovat, jak sesuv půdy téměř zničil celé městečko. No, ty kráso. Ono to spadne celý, jo, úplně. Asi jo, že? Ty voho. Ale docela blízko jsou teda už ty lidi, co natáčej. Jakože... Ty voho. Šel bych teda trošku dál asi. Vesnice byla postavena na úpatí hory s dlouhou historií sesuvu. Samotná oblast může být vlastně jedním velkým sesuvným komplexem. Pokud by tomu tak bylo, předpokládá se, že spodní svah by byl přirozeně nestabilní. Možná to měli zvážit, než začali stavět pod nebezpečnou horou. Mohli se vyhnout této téměř tragédii. Naštěstí si místní obyvatelé všimli trhlin už v týdnech předcházejících sesuvu. Když se hora nakonec zřítila, bylo vše prázdné. Madhya Pradesh je druhý největší indický stát podle rozlohy a pátý největší podle počtu obyvatel. Žije zde asi 72 milionů lidí, z nichž 97% má přístup k elektřině. To znamená, že ministerstvo energetiky potřebuje vyrobit spoustu energie. Jakýkoliv zádrhel může mít katastrofální následky. 4. září 2020 dorazila demoliční četa do západní centrální železniční zóny v Madhya Pradeshi. Nemusíte být odborník, abyste věděli, že to takhle nemělo probíhat. Ukažte. Co se děje? Oh, OK. To jako... Ten týpek byl docela v klidu na to, že na něj letělo několik tisíc úlomků prostě nějakých betonů, kamenů a tak, ty voho, nevím, no. Snažili se zbourat velkou kamennou desku v blízkosti železnice. Při bližším pohledu je vidět, jak mohutný balvan letí vzduchem a rozbíjí nadzemní vysílací věž. Já jsem si všiml, že to se tady stalo, že to bylo nějaký proto, ale tohle jsem si nevšiml. Při nepovedeném výbuchu se naštěstí nikomu nic nestalo. Mluvčí železnice uvedl, že do budoucna zajistíme větší opatrnost. To je firemní žargon, který znamená ano, trochu jsme to zvorali. To jako ta trochu víc, no ale tak... Volgograd v Rusku je velké město na řece Volze. Leží asi 1000 kilometrů jižně od Moskvy a žije v něm zhruba milion lidí. Většina lidí ho zná pod jeho dřívějším názvem Stalingrad. Během druhé světové války se zde odehrála jedna z největších bitev v dějinách válečnictví. Po Stalinově smrti Rusko změnilo název na Volgograd, což znamená město na Volze. 10. srpna 2020 vypukl na místní čerpací stanici požár. Krátce po 12. hodině v poledne dorazili první hasiči, aby s požárem bojovali, ale ukázalo se, že oheň není možné zvládnout. Nezbylo jim než evakuovat okolí a sledovat, jak se místo ocitá v plamenech. To, co se dělo poté, připomínalo slavnou bitvu. Wow, ty kráso. Jak to otáčí ten Volkswagen, no, jako dělal bych asi to stejný. Jako není divu, vůbec se mu nedivím, to by byla asi moje první reakce, kterou bych udělal. Tam je tady někdo couvá, no. Jako, co tam sakra vybouchlo tak velkýho? Předpokládá se, že požár vypukl, když jiskra statické elektřiny zapálila palivo proudící z cisterny do podzemního zásobníku. Jak si jistě dovedete představit, leželo tam spousta benzínu, který jen čekal na to, až vybuchne. Požár se rozšířil na 3000 metrů čtverečních.
Bylo zapotřebí více než 70 hasičů a speciálního hasicího robota, aby se ho nakonec podařilo dostat pod kontrolu. Sesuvy půdy nejsou jedinou přírodní katastrofou, které se jihovýchodní Asie musí obávat. Voda jim dokáže zkazit den i jinak. Vezměte si například tento propad v Bangladéši. 19. listopadu 2015 se pod domem na pláži nedaleko hlavního města Dháky otevřela propadlina. Úřady si naštěstí všimly příznaků a evakuovali dům dříve, než se propadl. To je děsivý, on zase, že vám takhle může prostě během prostě chvíle přijete o celý barák a o všechno, co jste měli a musíte se stěhovat. Jo, je to jakože, to je hrozný. Já doufám, že aspoň jsou nějak ty lidi odškodněni nebo pojištění na to. Asi to je to správný slovo, ale i když pochybuju, no, protože ty přírodní živly ne všude se pojišťují, podle mě. Nebo jako takhle, ono se možná pojišťuje úplně všude. Aha, ne, tak není skutečně všude úplně, jo. Není automaticky dostupné všude. A vím, že pokud už víte, že přijde nějaká katastrofa, jo, třeba takhle to bylo právě letos na Moravě, když se ohlásily ty obrovský povodně, tak už 2 týdny dopředu nešlo si sjednat pojištění proti přírodním katastrofám, jo, proti přírodním živlům, nebo já nevím, jak se to tam odborně říká. Jo, no jinak samozřejmě v některých zemích či oblastech s vyšším rizikem určitých přírodních katastrof, jo, hurikány, zemětřesení, asi i sesuvy půdy, může být toto pojištění povinné, například pro hypotéky, nebo naopak dražší či omezenější. No, já bych řekl, že je dražší a omezenější, že ne každý to asi bude chtít to, no. Protože přece jenom, kdo by to nechápal stále, tak na pojištění je potřeba vydělat, jo. Ty pojišťovny potřebují na vás vydělat, jinak by to nefungovalo. Takže když prostě v nějakých oblastech byste platili méně, než oni vydělají, jo, a museli by víc vyplácet, než získat z vás, tak prostě logicky by to nedávalo smysl. Ale teda doufám, jako nevím, jak to je zrovna tady konkrétně na tady v tom záběru, ale teda je to smutný, je to hrozný. Nechtěl bych přijít o střechu nad hlavou. O, to je hrozný pohled. A prostě bum, za 10 vteřin nemáte nic. To je hrozný. Děsivé je, jak rychle dům zmizel. Přesně tak. Země ho celý pohltila. Kdybyste šli potom kolem, nikdy byste nepoznali, že tam něco stálo. Propady jako je tento se dělí na 2 kategorie. Přírodní a umělé. Přírodní propady vznikají v důsledku topografických faktorů. Propady vytvořené člověkem vznikají poté, co velké množství podzemních výkopů způsobí únavu podloží. Velkou roli hraje také déšť, protože voda oslabuje zeminu a způsobuje, že se věci propadají. To je logický. Podle mě nebo jako není to potřeba kontrolovat. Varese v Itálii je malé město nedaleko švýcarských hranic. Žije zde asi 80 tisíc lidí a parta stavebních dělníků, která má za sebou děsivý příběh. Už nikdy se nebudou dívat na jeřáby stejně. 9. května roku 2017 to je obrovský jeřáb, se v železniční stanici Archisa de Stabio rozjel velký pásový jeřáb. Zvedal mohutnou část nového viaduktu, ale kus betonového mostu nikdy nebyl postaven na místo. Jeřáb se totiž převrátil, což vedlo ke vzniku tohoto virálního videa. Při pádu jeřábu se naštěstí nikomu nic nestalo. Tyvo, už to vidíte, no. Jako, už tady je vidět, že se podle mě trošku... Jo, tady to vidíte, to, takhle to určitě nemá vypadat, jo. Tady vidíte, jak to je ve vzduchu. A už někdo i dokonce křičel, že wow. Ale nikdo se nezranil tam, podle všeho, jo, takže aspoň tak. Jo. No. Ježiši Krista. Jako... Tohle vypadá... To je hrozný. Muž, který na poslední chvíli unikl, je jeřábník. Vypadl z kabiny z více než 3 metrů a utíkal jako o život, když se za ním jeřáb převrátil. Pokud se vám zdálo, že náraz byl na kameře hlasitý, představte si, že byste stáli přímo vedle něj. Vyšetřování zjistilo problém se samotným jeřábem, nikoli s jeho obsluhou. To byla pro provozovatele jistě dobrá zpráva. Možná vyvázl bez újmy na životě, ale pravděpodobně se obával, že přijde o práci. Hala Airlines je somálská společnost se sídlem v keňském Nairobi. Svou činnost zahájili v roce 2016 a obsluhují lety do několika destinací po celém Somálsku a Keni.
11. července 2023 skončil rutinní let dramatickým způsobem. Celou událost zachytily průmyslové kamery. Malé letadlo s 30 cestujícími a 4 členy posádky přistálo na runwayi v somálském hlavním městě Mogadišu. Zpočátku to vypadá jako rutinní přistání, ale pak se něco strašlivě pokazí. Letadlo vybočí z dráhy a prorazí zpevněný plot. Pilotní kabina utrpěla těžké poškození a obě vrtule byly zničeny. Jen zázrakem utrpěli při havárii lehká zranění pouze 2 cestující. Tak aspoň, že tak, no díky bohu. To bych čekal, že to mohlo dopadnout mnohem hůř. Jako čekal bych, že to letadlo se daleko víc rozsype, jo. Přitom jak takhle to hustí, no. Tak díky bohu, že nikomu se nic nestalo, nebo až na ty mírná slabší zranění. První vyšetřování ukázalo, že letadlo vybočilo z dráhy v důsledku střihu větru. Podle zprávy náš tanzanský pilot ztratil kontrolu nad letadlem v důsledku silného větru. To způsobilo zlomení levého hlavního podvozku, což vysvětluje, proč se letadlo prudce vychýlilo doleva. A tam musím říct, že runway byla hrozně úzká, jo. Já chápu, že není úplně standardem, že všechny letiště jsou bezpečný a příjemný na přistání. To bychom se možná v nějakém dalším videu, pokud byste měli zájem, mohli podívat na ty nejvíce nebezpečná letiště na světě, protože budete možná čučet, co všechno existuje a co všechno dokážete na světě jako letiště najít a co všechno se vlastně dá považovat za letiště, jo. Protože je to hodně zajímavá věc. Já jsem o tom dál taky moc neslyšel, takže to bude i pro mě novinka, ale vůbec to není standard, že každý letiště vypadá jako letiště tady u nás v Praze například, protože to minimálně pražský vypadá docela slušně, jo. A jak říkám, buďte rádi za to, kde asi žijeme. Přehrada Bakra Nangal je betonová gravitační přehrada na řece Sutlej v severní Indii. Její nádrž, místně známá jako Gobind Sagar, zadržuje až 9,75 miliardy metrů krychlových vody. To zní třetí největší nádrž v Indii, co se týče zásob vody. V průběhu let se přehrada Bakra stala oblíbenou turistickou atrakcí v Himáčal Pradéši. První indický premiér ji nazval novým chrámem obrozené Indie. Naštěstí nebyli poblíž žádní turisté, když u vchodu došlo k mohutnému sesuvu půdy. Jedinými lidmi v okolí byli dva členové ochranky, kteří museli utíkat jako o život. A kde ten sesuv půdy, nebo co se přesně stane? Já to teďko nedokážu asi pochopit úplně. A vidím nějaký lidi, kteří utíkají. A předpokládám, že směrem, kterým utíkají, tak začne tajet voda najednou. Jo, už, aha. Wow. Aha, tak je po kameře. Tady máme ještě druhou kameru, asi nějakou. Ukáž, co se stane. Wow. Tyvo, tak to jako podle mě nemohli utíct, nebo mohli? Co myslíte? Myslíte si, že dokázali utíct, protože tady s tím to nevím. Ty voho. Oh, you're fight, bad guy. Co? Stráže. Co to sakraže? Si nejprve všiml malých kamenů padajících z kopce. Oba rodáci z Indie, náchylné k sesuvům, dokázali přečíst nápis na zdi. Utekli chvíli předtím, než se hora zřítila a rozdrtila jejich strážní stanoviště. Podle indické geologické služby je 22 oblastí kolem okraje nádrže Bakra náchylných k sesuvům půdy. Uvedli, že k propadům v oblasti vedou neplánované výkopy kopců a svahů na několika klíčových místech. S nádrží jsou také spojeny některé špatné vibrace. Aby ji mohli naplnit, museli zatopit asi 371 malých vesnic. Tam mělo být asi špatný vibes, jo, což jsou jako špatný, jak bych to řekl, špatný spojitosti asi, tak bych to popsal, jo, pro starší lidi, protože věřím, že ne každý zná slovo vibes. Hodně se to používá ve spojitosti, že někomu řeknete, líbí se mi tvůj vibe, jo, což je tvoje, jak bych to řekl, líbí se mi tvůj vibe, je to něco jako líbí se mi tvůj styl, tak bych to řekl, jo. Tam. 50 let po jejím dokončení, některé z nich stále čekají na spravedlivé odškodnění. Například rodina jednoho muže dala na projekt téměř 15 hektarů půdy a stále nedostala spravedlivou náhradu. Přehrada Oroville je zemní sypaná hráz východně od kalifornského města Oroville v podhůří Sierra Nevada. Se svými 230 metry výšky je technicky nejvyšší přehradou ve Spojených státech. Třemi hlavními účely přehrady Oroville jsou zásobování vodou, výroba vodní energie a ochrana před povodněmi. Všechny tři byly v únoru roku 2017 podrobeny zkoušce.
První polovina roku 2017 byla pro Kalifornii poznamenána rekordními povodněmi. Severní Kalifornie zažila nejvlhčí počasí za posledních téměř 100 let. Odhadované škody přesáhly 1,5 miliardy dolarů. Záplavy byly tak silné, že podemlely hlavní přeliv na přehradě Oroville, což si vyžádalo evakuaci 188 tisíc lidí. Obsluha přehrady si všimla mohutného kráteru zhruba v polovině hlavního přelivu. Došlo k erozi betonu a voda unikala z hlavního žlabu. Ministerstvo vodních zdrojů se domnívalo, že problém zvládlo, když zastavilo průtok vody přelivem. Chtěli se dostat ven a posoudit škody. Hladina vody v jezeře Oroville mezitím dál stoupala. Ocitli se mezi dvěma mlýnskými kameny. Mohli buď znovu otevřít poškozený přeliv a riskovat další škody, nebo nechat hladinu vody v jezeře dál stoupat a vyzkoušet nepoužívaný nouzový přeliv. Rozhodli se pro druhou možnost. 11. února nouzový přeliv poprvé od roku 68 odvedl vodu. Problémem je, že nemohou kontrolovat průtok vody, ne bez otevření hlavního přelivu. Příliš mnoho vody by se mohlo vylít z řeky pod ním a zaplavit okolní obce. Proto 12. února vyšel příkaz k evakuaci povodí řeky Feather. O 24 hodin později opustilo bezprostřední okolí asi 188 tisíc lidí. Naštěstí se dost vody přelilo do nižší hladiny jezera Oroville. Díky tomu mohli nechat hlavní přeliv uzavřený, dokud se nepodařilo zkontrolovat a opravit škody. Opravy byly dokončeny v roce 2019 a DVR vypracovala plány, jak udržet hladinu vody v jezeře Oroville nižší než předtím. Doufejme, že se to už nikdy nebude opakovat, ale to záleží na matce přírodě. Mě jenom tak zajímá, kolik lidí bylo skutečně evakuováno v roce 2004, kdy v září byly obrovitánský povodně, což věřím, že si úplně každý pamatuje. Nicméně dohledal jsem, že to bylo přibližně 600 osob. Nicméně, což je v porovnání s těma čísly, co jsme slyšeli v tady tom videu, což bylo 180 tisíc nic, no, takže asi tak. Springfield je malé město mezi Daytonem a Columbusem ve státě Ohio. Leží podél řeky Mad River, kde najdete ruiny opuštěné 90 let staré elektrárny. Elektrárna Mad River vyhořela v říjnu roku 1927. V roce 2010 ji začali bourat. Až do listopadu probíhala demolice hladce. Tehdy dostali posádky za úkol strhnout 275 metrů vysoký komín. Vybavili ho výbušninami a odřízli část staveniště. Věž měla spadnout na východ na mítinu. Bohužel měla vlastní hlavu. No. To a drží to ještě. A už to padá. Jo, už to padá. A na špatnou stranu, no. Musím vidět, jak tam ta slečna jako začát. Já nevím, jestli si toho všimli, ale poslouchejte. Tady někdo řekne get out, což znamená vypadněte. Ale tam stojí. Jde si v pohodě, v klidu. Jako, já nevím, proč? No to je jedno. Mám moc asi otázek, málo odpovědí na tato téma, ale to je jedno, pojďme dál. No jo no. Když něco takového vidíš, první co udělej, utíkej. Věž spadla na jihovýchod a prorazila budovu plnou záložních generátorů. Strhla také dvě 12-tisícová elektrická vedení, což situaci učinilo mimořádně nebezpečnou. Práci zajišťovala společnost Advanced Explosives Demolition Incorporated se sídlem v Idahu. Podle nich výbušniny explodovaly správně, ale nezjištěná trhlina na jižní straně strhla věž špatným směrem. Asi 4000 lidí v oblasti Springfieldu přišli o elektřinu. I když se společnosti ulevilo, že se nikomu nic nestalo, nehoda byla jen začátkem jejich starostí. Společnost First Energy, která vlastní elektrické vedení, uvedla, že spackaná demolice způsobila ztráty ve výši 19 milionů dolarů. Podala žalobu o náhradu škody a před soudem se dohodla. To je dost, no, 19 milionů dolarů. Na místo státu nebo provincií je Kolumbie rozdělena do 32 departamentů. Departement Antioquia je šestý největší, ačkoliv většinu jeho území tvoří hory a údolí. Nachází se v něm kolumbijské hlavní město Medellín a podél karibského pobřeží se rozkládá tropický ráj.
12. března 2023 začala skupina stavebních dělníků slyšet praskání vycházející z opěrné zdi. Bohužel to bylo již podruhé, co se něco podobného stalo stejné partě na stejném staveništi. Věděli, že hrozí sesuv půdy, a tak všichni ustoupili a sledovali, jak se jejich těžká práce hroutí. Jo, upřímně se docela blízko mi přijde. Nebo? Jo, už utíkaj, aha. Ono to brzo, kluci. Jako... Já si dívím, že oni tam furt stojí, jo. Já bych utíkal asi dál radši. Ale jako asi v pohodě, no, jako. Jen tam mě přijde, že tam byli hodně blízko furt, že já bych radši utíkal dál. Radši větší jistota než menší jistota, takzvaně. No, nakonec to vypadá dobře, že nikomu se nic nestalo, no aspoň. Podle toho, co víme, byla tato opěrná zeď součástí projektu Pacifica One. V plánu bylo vybudovat silnici, která by spojila obec Bolombolo s Medellínem a zbytkem jihozápadní Antiokie. Vtipné je, že opěrné zdi mají právě tomuto zabránit. Jsou to geotechnické konstrukce, které mají zpevnit půdu a zvýšit její nosnost. Něco podobného máme i v Česku. U nás se to řeší takhle. Ocelová síť na skalní stěny, jo. No to není úplně sesuv půdy, ale aby nevypadl nějaký balvan nebo nějaký kus kamene, jo. A je to poměrně častý jev, takhle nějak to vypadá, no, u nás v Česku. No tady jste teda nějaká fotka asi z Německa, předpokládám, nebo z Rakouska. Ale vidíte, že takhle to tady nějak tak funguje, jo. Tady to krásně vidíte, úplně úžasně tady vidíte. Tohle je proti tomu, aby nějaký kus skály spadl. Není to asi úplně to stejný jako na sesuv půdy, jo, protože tomu se asi zabraňuje trošku jinak. No, v Česku se to řeší pomocí zpevněných svahů, drenáže a ochranných zdí, jo. Nebo minimálně tak je to tady napsaný, jo, já z toho asi do ohně bych nedal, že to je pravda, ale je to asi hodně důvěryhodný zdroj, takže si můžete počíst, kdybyste chtěli, takže tak. Ten, kdo prováděl testy půdy na této zdi, musel být nový. Buď to byl opravdu špatný pracovník. Nezapomeňte, že se to zřejmě stalo dvakrát. Bangalore v Indii je hlavní a největší město v jižním státě Karnataka. Na území města žije přibližně 8 milionů lidí, což z něj činí třetí největší město v Indii podle počtu obyvatel. Ve městě je celoročně příjemné klima. To proto, že leží ve výšce asi 900 metrů nad mořem na náhorní plošině Dekán. Díky svým parkům a zeleným plochám si vysloužilo přezdívku zahradní město. Tyhle, tady to je normálně hlava na hlavě, mi to přijde. Tak nám to tak přijde, pojďte, kolik je tady lidí a jako kolik lidí tady asi pravděpodobně bydlí. Ale nenechte se zmást všítou zelení. Se nenecháte zmást. Má vážný problém se zřícením budov, zejména v období dešťů. Voda podemílá špatně postavené základy, což vede k prasklinám, náklonům a úplným kolapsům. 27. září 2021 uniklo 40 lidí jen o vlásek budově na pokraji zřícení. Ty kráso! To jak ten člověk si stoupil hodně blízko. Proč lidi stojí tak blízko to? Netušej, že poletí nějaký prach jako tam tať nečekaně? Popřejmě nějaký podle úlomky? Podle zpráv byli obyvatelé evakuováni dlouho před pádem budovy. Uvnitř však bylo 40 dělníků, kteří se snažili zabránit zřícení stavby. Nah. Všichni utíkali jako o život, jakmile překročila bod, z něhož nebylo návratu. Zdá se, že místní úředníci toto zřícení předvídali. V roce 2019 komise identifikovala 185 budov, kterým hrozilo zřícení. Označili je k demolici, ale jen 10 z nich bylo zbouráno. Podle vlády silné deště poškodily dalších 2500 domů. Zda byly na pokraji zřícení, se můžeme jen dohadovat. Muzaffarnagar je malé město v indickém státě Uttar Pradesh. Protože se nachází uprostřed velmi úrodné oblasti, patří mezi nejrozvinutější a nejlépe prosperující města státu. To znamená, že mají peníze na výměnu chátrající infrastruktury, například starých mostů. 26. září 2022 přijela demoliční četa, aby odstranila schátralý most. Vyjeli s bagrem doprostřed a začali bourat. Zdá se, že někdo měl tento plán přehodnotit. To, co se stalo potom, nemělo nikoho překvapit. Oh.
Tak tohle nevím, jestli můžu ukázat. Možná, že vám tam ukážu pouze ve zkratce jeden snímek. Potom tady jenom vidíte, jo, ten stejný sesuv, který se stal vedle, tak se stal i tady, nebo on to není sesuv, kudy prostě celý to skolabovalo a vlastně to rozpadlo a spadlo to do vody. Tady dokonce vidíte jednoho člověka, tady druhého člověka a doufejme, že tady nikdo nepřišel nějakým vážným úrazům nebo v horším případě o život. No tady jenom vidíte, že teď už tam není žádnej, nic tam prostě není, jo. Pivo. No. To bylo hodně jako riskantní. Podle zpráv byl řidič později zachráněn. Samotný most byl více než 100 let starý. Jeho stržení bylo součástí většího plánu na rozšíření dálnice podél kanálu. Technicky vzato to byla dobře odvedená práce. Teď už jen musí odtamtud vylovit ten bagr. Rio Branco v Brazílii je velké město v údolí řeky Acre. Žije v něm asi 419 tisíc lidí a jeden zapomnětlivý řidič kamionu. Dalo by se říct, že nový rok zahájil razantně. 21. ledna 2020 se na strategickém místě v centru města připravoval ke startu policejní vrtulník. Odtud mohl snadno hlídat celé město v rekordním čase. Bohužel se tato hlídková mise nikdy neuskutečnila. To proto, že náš řidič nákladňáku ignoroval všechny policejní značky a vjel přímo do roztočených lopat. Ne. To snad ne. Já tohle ani nechci vidět jako reálně. Kdyby to bylo dobře, kdyby to nějak nebylo vidět, jo, nebo něco, ale jako tady to musíš vidět, jako doslova to z toho čelního, nebo tím čelním sklem musíš vidět, tady není šance, že to nevidíš, neslyšíš, tam musí i dost foukat a nevěřím tomu, že ten člověk to přece neviděl, nebo minimálně neslyšel. Času na to, aby zastavil, měl podle mě dost. Jako to je fakt debil, jakože sorry, tohle to jsem neviděl, to je úplný idiot, jakože. To je fakt... Jako nebyl třeba podnapilej, protože kdo by to normálně zdravej s dvojciferným IQ udělal, tady jsem člověk, to mě to vůbec nerozumím tomu. Jakože sorry, tohle to je naprostá bezohlednost a... Zajímalo by mě, jak to vyřešilo. Když se srazili, bylo uvnitř vrtulníku 5 lidí a v kamionu 3. Naštěstí nebyl nikdo vážně zraněn. Nákladní auto bylo vládní vozidlo používané k přepravě odpadu z místní nemocnice. Nikdo nedokázal vysvětlit, proč se řidič dostal tak blízko. Tento typ helikoptérové hlídky je v Rio Branco velmi častý. K těmto přistáním dochází všude ve městě a policie podniká veškerá opatření, aby se nikdo nedostal do blízkosti lopatek. Všude kolem jsou rozmístěny značky, zábrany a lidé. Toto video ukazuje, že ať se snažíte sebe víc, hloupost nenapravíte. Tak jako zábrany tam dá žádný, nevidím ho zase na obranu toho řidiče, ale jako tomu muselo dojít, však i kdyby tam nebyla žádná značka a kdyby si viděl helikoptéru, která startuje, tak přece bys nebyl tak bezohledný a nejezdil k ní jako. Omlouvám se, já jsem musel přeskočit pár záběrů, protože některé záběry na ně nemám prostě ve zkratce právo a chci to respektovat a nechci tady přehrávat, takže si pustím jenom tady sto, jo. Tady tu část, která je veřejně dostupná, za ty ostatní je nějaký poplatek a nehodlám ho platit, sorry. Hlavně bych ho ani nemohl šířit dál. Pobíl je malé město v západním Polsku, ležící na řece Orbě. 14. ledna roku 2020 dostal místní řidič kamionu cenou lekci o omezení rychlosti. Na kamerových záznamech je vidět, jak projíždí polským vnitrozemím s bagrem na korbě. Když projíždí zatáčkou, vjíždí do ní příliš rychle a nestačil včas zastavit před projíždějícím vlakem. Vysokorychlostní vlak proletí kolem a nacvakne zadní část nákladního auta. Záběry z jiného úhlu však dávají celému příběhu jasnou perspektivu. Náš řidič se blíží příliš rychle. Podle toho, jak kabina klesá dolů, poznáte, že dupl na brzdy. Kamion byl příliš těžký na to, aby stihl včas zastavit. Zde se muž rozhoduje. Zastavit a riskovat, že kabina dopadne na koleje, nebo se pokusit vlaku ujet.
Já jsem vám, já to chci jenom zanalizovat trošku, protože mě tady z toho hrozně zajímá tady z věci. Mě by zajímalo, kdy začal brzdit, jakože, jako teď tady viděl, že je prudká zatáčka. Jak můžeš jít do prudký zatáčky ve velké rychlosti a ještě mimo to, tyhle ty železniční přejezdy jsou značený takovýma pruhama. Já vám je ukážu, jo, a varujou vás 150 metrů dopředu, mám pocit, ukažte, jo. Tohle jsou ty pruhy, tohle to je 240 metrů, 160 metrů, 80 metrů, jo. Když tohle to vidíte, tak železniční přejezd mám takový pocit, že když tam bliká to tlačítko bílý, tak můžete před maximální rychlostí 50 km za hodinu. V případě, že jí dodržujete tu rychlost, tak byste to jasně měli dobrzdit, jo? I pokud jste takhle naložený kamion, jo? Tak tady je prudká zatáčka, tady to vidíte, tak tady měli už prostě menší rychlostí, jo? Prostě menší, daleko menší rychlostí. On zjevně začal brzdit až někde tady, takže by to sotva dobrzdil sem, jo? Možná bylo vlhko, takže taky ta brzdná dráha je skrz toho trošku delší, jo? Ale jako podle mě tady už tenhle moment, když už byl skoro tady, což za chvíli si ukážeme. Jak kabina klesá dolů, poznáte, že dupl na brzdy. Kamion už byl tak příliš těžký na to, aby stihl včas zastavit. Stihl pomalu. A tady já to dupnu zase. Zde se muž rozhoduje. Zastavit a riskovat, že kabina rozděl. Dopadne na koleje, nebo se pokusit vlaku ujet. Vybral si to tak druhé. Vlak do valníku narazí a otočí ho o 90 stupňů. Představte si, že sedíte v jednom z těch vagónů a sledujete, jak se to celé děje. I ze 150 lidí ve vlaku byli zraněni pouze 4, včetně dvou strojvedoucích. No, jako tohle je chyba toho řidiče nákladního vozu, protože jako nepřiměřil svou rychlost, jo, 100%, nebo nevěřím tomu, že by tam byl tak špatný přejezd, jo, že by tam nebyly žádný značení toho železničního přejezdu, jo, prudký, no, všechno naznačovalo tomu, že tam prostě měl mít uspůsobenou rychlost, když vezete něco tak rychlého, jo. Nikdy nevíte, co kdy v té zatáčce třeba někdo stál, jo, nebo něco. Tam musíte pomalu prostě. Řidič kamionu vyvázl bez zranění, i když jeho kamion byl ztracený. To je asi to nejmenší, ten kamion na tom celém. Paradoxně. Ve městě Minneapolis se dříve nacházel Hubert H. Humphrey Metrodome, obrovský stadion, který více než 30 let sloužil jako domácí hřiště pro Minnesota Vikings. Říkáme býval, protože v polovině prosince roku 2013 postihla Metrodome katastrofa. Vše začalo, když město přes noc zasáhla sněhová bouře. Já už přesně nevím, co se stane. Já vám to nebudu říkat schválně. Jestli někdo taky tuší, co by se mohlo stát, tak napište do komentářů v případě, že nevíte. Dám vám takovou nápovědu, to si myslím, že podle mě to bude. A podívejte se, kolik je tady sněhu nahoře, jo, na tady tom. A vemte si, kolik ten sníh může vážit. Jak bouře sílila, střecha Metrodome se začala pod tíhou sněhu prohýbat. Vedení zařízení se pokoušelo sníh ze střechy odstranit, ale neúspěšně. V neděli ráno se střecha dostala do bodu zlomu. Naštěstí pro nás celou katastrofu zachytili bezpečnostní kamery uvnitř stadionu. První známkou blížící se zkázy je sníh, který ze střechy zatéká právě ve chvíli, kdy se začala prohýbat. Jen o pár okamžiků později se celá konstrukce propadla a na hřiště pod ní se sesypaly tisíce kilogramů sněhu. Z jiného úhlu je vidět, jak se střecha během minuty pomalu propadá dolů. Drobné trhliny začínají propouštět sníh, zatímco světla a lešení jen zvyšují ohromující váhu střechy. Na konci videa se celá téměř dotýká hřiště. Příčinou zřícení byla kombinace několika faktorů, včetně stáří střechy a váhy sněhu. Nafukovací střecha byla vyrobena z tkaniny ze skelných vláken potažené teflonem, která stářím skřehla. Bouře přinesla do oblasti Minneapolisu 17 cm sněhu, což střechu enormně zatížilo. Metrodome byl nakonec ve 14. roce zbourán a na jeho místě byla postavena nová aréna, tentokrát s mnohem odolnější střechou. Karaganda se nachází v srdci Kazachstánu a je to město s bohatou a spletitou historií. Kdysi bylo město proslulé svým uhelným průmyslem. V posledních desetiletích však prošlo výraznou proměnou. Rychlý příliv obyvatelstva vyvolal stavební horečku. Avšak ne všechny stavby splňovaly očekávané standardy. 6. dubna 2012 se jedna z těchto nově postavených budov náhle zřítila a na první pohled by se dala snadno zaměnit za scénu z renderu CGI. Ježiš, chudák lidi. Zprávy naznačují, že ve dnech předcházejících zřícení se budova nejistě nakláněla, což poskytlo všem 111 obyvatelům dostatek času k evakuaci. Jako zázrakem nedošlo k žádným zraněním.
Řeka Huangpu je 70-kilometrová vodní cesta protékající centrem Šanghaje v Číně. Její vody jsou široké více než 1300 metrů a v některých oblastech dosahují hloubky až 9 metrů. Pro mnoho místních obyvatel slouží řeka jako důležitá dopravní trasa a nabízí malebnou kulisu při každodenním dojíždění do práce. Kromě toho se na ní dokonce pořádají luxusní výlety na jachtách, které umožňují obyvatelům i návštěvníkům prozkoumat město z jiné perspektivy. Večer 7. srpna 2021 se idylická plavba na jedné z těchto jachet změnila v trýznivé utrpení. Na palubě bylo 11 cestujících, když loď náhle vzplála. Jak se stane, že takhle splaje? Někdo tam něco selhalo? Na záběrech z bezpečnostních kamer je vidět, jak první záchranáři spěchají, aby dostali lidi z jachty. Dovedete si představit, jakou museli cítit paniku, aby se odtamtud dostali. Jeden muž dokonce málem přepadne přes palubu. Netrvalo dlouho a celá loď byla v plamenech. No. To se nesleduje úplně hezky. Liu Jingjun, důstojník na palubě námořního hlídkového člunu, popsal scénu, když se blížili k zasažené jachtě. Viděli jen hustý oblak černého kouře a cestující se záchrannými vestami ve vodě. Hasiči si s požárem po příjezdu rychle poradili. Loď byla ztrátová, ale všem zúčastněným se nic nestalo. Tak to zvládne nějak pojišťovna proplatit snad. Město Bangalore je hlavním městem indického státu Karnataka. V roce 2001 objevili vědci na okraji města artefakty z doby kamenné, které naznačují, že se zde lidé usadili kolem 4000 let před naším letopočtem. Insane, tohle je úžasný. Takovýhle věc mě vždycky fascinují, když víte, že něco je fakt starý a je to ještě zachovalý, jo, protože podívejte se, jak to vypadá, to je zachovalý. Možná tam toho bylo kdysi daleko víc, ale už jenom ten fakt, že se alespoň něco dochovalo, je super. Od té doby je toto město stále oblíbenějším místem. V roce 2017 se město chtělo rozšířit. Zbourali staré divadlo a začali kopat 80-metrovou jámu, aby položili základy pro novou výškovou zástavbu. Pak si 28. července 2021 z místních obyvatel všiml, že v třípatrové budově, která stála přímo vedle obří díry, se tvoří praskliny. Hádejte, co se stalo potom. Ano. Jak tohle můžou dopustit? Jak můžeš tím, že něco stavíš, narušit jako jiný stavby? Jako co to? Počkat. Odpovědnost za škody. Samozřejmě, hele, tohle by určitě, k tady z tomu asi nemusím říkat, že by nemělo dojít, jo, definitivně. Nicméně, co následuje, když se něco takového stane, jo? Odpovědnost za škody, smluvní sankce, právní řízení, pojištění, ztráta reputace, no, tak to je asi to nejmenší ztráta reputace. Ale jako tohle to je děsivý, já doufám, že ten barák, že to byla nějaká možná nová část vystavy, ale trošku se obávám, aby to nebylo třeba něco obytného, víte, že v tom někdo bydlel a prostě oni jak stavili tady něco pod tím divadlem, tak neevakuovali no to jako nikoho neevakuješ kvůli stavbě, že jo, to je děsivý tohleto. No, já doufám, že se nikomu nic nestalo, ale to... Jako tohleto je hroznej pohled. Tohleto se definitivně nemělo stát. I když nepá to, že by to bylo úplně nějak obydlený, možná to je něco novýho, rozastavěného, nevím, schválně napište jako, ale definitivně při stavbě bys neměl ohrozit další subjekty nebo další jakoby nějaký budovy, že jo, samozřejmě. Nevím. Nevím vůbec, jestli to bylo obydlený nebo ne, ale asi pravděpodobně jo. Několik různých úhlů zachycuje budovu, jak padá do díry. V přízemí létají jiskry, jak se budova převrací na bok. A než se vše usadí, náraz vyvrhne do vzduchu obrovský oblak prachu. Bližší úhel ukazuje, jak se pod budovou propadá zem. Uvnitř naštěstí nikdo nebyl. Hasiči dostali všechny z budovy chvíli před zřícením. Pro záchranu samotné stavby toho moc udělat nemohli. Dostat dovnitř posádku bylo příliš riskantní. Vina padla na developera za špatné plánování projektu
a ten pravděpodobně musel nahradit škody. Příště si možná dají větší pozor, když budou kopat obrovskou díru uprostřed hustě obydlené oblasti. To je jako bizární tohleto. No, nicméně tohleto je všechno. Kdybyste se chtěli podívat na původní video, vždycky dole v popisu jsou odkazy, běžte se podívat a podpořte původního autora. Já vám děkuji za sledovanost a uvidíme se u dalšího videa. Čau.